Podívejme se nyní, co se můžeme dozvědět o řešení problému harmonického oscilátoru z jeho numerického řešení. Numerické řešení provedeme poměrně jednoduše, převedeme ho na soustavu lineárních diferenciálních rovnic. Zavedením můžeme si představovat, že je-li tohle souřadnice, tak zavedeme nějakou hybnost, což bude prostě pouze x s tečkou. Tohle to je jedna rovnice naší soustavy a teď budeme mít druhou rovnici, která bude vypadat jako P s tečkou se rovná, teď to vidíme, že to je minus omega 0 na druhou x plus lambda, teda minus lambda x na třetí. Takže tohleto je soustava, lineární soustava diferenciálních rovnic prvního řádu, pro kterou máme například v Pythonu k dispozici nějaké knihovny, takže provedeme numerické řešení. Numerické řešení provedeme a dostaneme jako výsledek například x jako funkci času a co uvidíme, nebude nic prazvláštně zajímavého, prostě dostaneme nějakou oscilující funkci, je to hold už oscilátor, dostaneme takovouhle oscilující funkci a nás bude zajímat, protože jsme se předtím zajímali o to, jaké frekvence se v tom řešení budou vyskytovat, nás vlastně bude zajímat, jaké můžeme očekávat koeficienty ve Fourierově rozvoji toho řešení. Takže když si představíme, že máme xt a že by mělo vypadat jako suma přes n a na n a n teda kosinus n omega t nebo něco takového, tak by nás měly zajímat tyhle ty koeficienty. Abychom je získali z numerického řešení, tak provedeme Fourierovu analýzu toho řešení. Takže se podíváme, jak vypadá Fourierova analýza. A Fourierova analýza odhaluje, že tu máme pro nějaké řešení s nějakými konkrétními vlastnostmi, s nějakými konkrétními hodnotami těch konstant omega 0 a lambda. Dostáváme frekvenci, kterou tady můžeme změřit jako něco kolem 5,3 a pak tu dostáváme ještě malý příspěvek někde kolem 15,81 a kdybychom se podívali do velkého detailu, tady do téhleté oblasti, tak zjistíme, že se tam ještě někde kolem 26,5 také vyskytuje nějaký malý příspěvek. Podstatné na tom je, že většina těch příspěvků, nebo že je snadno vidět, že ty příspěvky rychle ubývají a pak je také vidět, je-li tady někde jakási frekvence, tak je tu ještě třikrát ta samá frekvence a pětkrát ta samá frekvence. To znamená, to řešení numerické se chová tak, jak jsme předpověděli z toho původního kosínového ansatzu. Ještě až provedeme řešení analyticky, tak uvidíme, jak můžeme spočítat nějaké ty charakteristiky toho řešení. Nejdůležitější take-home message tady z toho je, že členy s vyššími frekvencemi velmi rychle z toho řešení ubývají a tohle by nám mohlo posloužit k tomu řešení analytickému, přibližnému analytickému řešení. Takže pojďme se na něj teď podívat. Tak, můžeme teda předpokládat, že koeficienty z řešení ubývají velmi rychle a v tom našem řešení se zdálo, že už koeficient A5 je roven nule. Tohle my budeme postulovat, to bude náš postulát, nebo lépe řečeno naše aproximace. Takže my budeme dělat ansatz pro to xt, přesně ten, který jsme na počátku zvažovali, A1 kosinus omega t plus A3 kosinus 3 omega t, s tím, že teď už víme, že opravdu vyšší řády budou přispívat pouze málo. Napíšeme si teda rovnice
tak, aby za toho předpokladu, že všechny A5 a vyšší členy jsou rovny 0, takže naše A na třetí je rovno A1 na třetí kosinus na třetí omega T plus vyšší řády. A tohleto, to už jsme někde psali, je A1 na třetí 1 čtvrtina kosinus 3 omega T plus 3 kosinus omega T. Takovýhle výsledek se snadno získá tím, že si rozepíšeme kosinus pomocí komplexních členů, tedy komplexních složek. Tak, teď můžeme napsat celkovou rovnici. Takže rovnice, pohybová rovnice. Dosadíme tam do toho, ten, do pohybové rovnice ten náš ansatz a dostáváme minus omega na druhou A1 kosinus omega T minus 9 omega na druhou A3 kosinus omega, pardon, 3 omega T. Tohle je teda ta časová derivace, dvojná časová derivace, plus omega 0 na druhou A1 kosinus omega T plus omega 0 na druhou A3 kosinus 3 omega T. Můžeme to vlastně možná psát. Tak tenhle ten člen odpovídá x se dvěma tečkama T. Tenhle ten člen odpovídá plus omega 0 na druhou x. A teď přidáme člen lambda krát x na třetí a x na třetí už aproximujeme. Takže tady bude plus lambda A1 na třetí lomeno 4 kosinus 3 omega T plus lambda 3 čtvrtiny A1 na třetí kosinus 3 omega T a tohle se má rovnat nule. Tak tohleto na konci tady je člen lambda krát x na třetí a to se má rovnat nule. To znamená, že teď můžeme porovnat koeficienty u různých u členů s různými frekvencemi. Tahle ta jednoduchý argument, proč to vlastně děláme, je, že aby tohle to bylo pořád identicky rovno nule, tak se musí rovnat, tak musí být nula ty nezávislé koeficienty u různých oscilací. Takže my dostaneme následující soustavu rovnic. To, co stojí u kosinu omega t, bude dávat minus omega na druhou A1 plus omega 0 na druhou A1 plus 3 lambda čtvrtin A1 na třetí. No a potom tu máme to, co stojí u kosinus 3 omega je minus 9 omega na druhou A3 plus omega 0 na druhou A3 plus lambda čtvrtin A1 na třetí se rovná nule. Tady v téhle té rovnici tu můžeme zjednodušit, tam dostaneme A1 krát omega 0 na druhou minus omega na druhou plus 3 čtvrtiny lambda A1 na druhou se rovná nule. A z toho za předpokladu, že A1 se nerovná nule, to by bylo nějaké triviální řešení. Z toho můžeme dostat rovnici, například ji můžeme zapsat jako rovnici pro omega. Omega se rovná plus minus odmocnina omega 0 na druhou plus 3 lambda čtvrtin A1
na druhou. Takže máme tu vztah mezi omega a A1. Ostatní rovnice začínají být složitější. Ještě je tu jedna poměrně jednoduchá rovnice, kterou k tomu připíšeme, a to je ta, že v čase 0 musíme zohlednit počáteční podmínku. Je-li x v čase 0 rovno x 0, tak potom součet koeficientů A1 a A3 musí dávat x 0, takže můžeme napsat například, že A3 se rovná x 0 minus A1. A pak nám tady zbývá evidentně rovnice nějakého vyššího řádu. Máme tady rovnici pro A3, do které, když dosadíme tuhle rovnici pro A1, můžeme dostat rovnici kubickou pro A1. Já tady nebudu psát detaily, my tady takhle elegantně několika tečkami přeskočíme detaily a vypíšeme, co člověk dostane, když si to tak opravdu dosadí. Dostaneme A1 na třetí minus 27 lomeno 28 x 0 A1 na druhou plus 8 sedmin, ještě 1 lomeno lambda omega 0 na druhou A1 minus 8 lomeno 7 krát lambda omega 0 na druhou x 0 a to se rovná 0. Tak, tohle to jsou rovnice, které musíme řešit. Máme tady vztahy, tedy, které musí platit současně, a ve skutečnosti stačí nám tedy vyřešit tuhle tu rovnici třetího řádu. To její řešení by se samozřejmě také dalo zapsat, ale není to žádná krása, a proto to dělat nebudeme, a jenom se podíváme na to zase, jak to řešení, jak si stojí, když ho numericky porovnáme s tím výsledkem, který očekáváme od, nebo s tím numericky přesným řešením. Tak a vidíme, tady už jsou ty oscilace tak rychlé, že krok toho výpisu nestačí, ale je vidět, že na počátku několik oscilací máme v pořádku, a to červené je naše přibližné řešení, které se trochu s tím přesným, které je černé, rozchází. Pak je tam ještě modré řešení, a modré řešení my jsme v tomhle případě dostali tak, že jsme předpokládali, že A1, nebo že sem místo A1 můžeme zapsat X0, protože už A3 je mnohem menší než A1, takže když sem přibližně strčíme A3 rovno 0, pak A1 se rovná X0 a my sem dáme X0 a zjistíme, že to řešení vlastně také není, že není úplně špatné. To je řešení ještě nižšího řádu než to, které jsme dostali, a jeho chyba není nějak zásadně větší než řešení, které dostaneme tady z těchto komplikovaných rovnic. Takže můžeme uzavřít, co jsme se naučili o tom klasickém periodickém pohybu. Podstatné bylo, že ho můžeme skutečně rozepsat. Já to teď napíšu ve formě, která by jaksi měla shrnovat všechna tahle ta řešení. My ho určitě můžeme rozepsat pomocí nějakých koeficientů, které závisí na nějakém indexu alfa. Ten index alfa násobí tady v exponentu frekvenci. Takže takovýmhle nějakým způsobem. My jsme to tedy rozepisovali do kosínů, ale můžeme mít obecně i sinové příspěvky. Takže naše alfa, kdyby běželo od minus nekonečna do nekonečna, bylo by to ekvivalentní tomu našemu rozvoji v
v těch příslušných kosínech. Tak důležité ovšem je také to, že frekvence není jedna. My tady máme, a jak se ukáže, když dosadíme x0 sem, je hned vidět, že frekvence závisí na počátečních podmínkách. Těch frekvencí, těch možných řešení je mnoho. A my proto přidáme další index n. Ty frekvence pozorovatelné nejsou, ta frekvence není jedna, ale je jich mnoho, dokonce je jich možná v klasickém případě kontinuálně mnoho, ale my si se můžeme přidat ještě jeden index, kterým budeme číslovat to, ta řešení. Je docela zajímavé vidět, že tyhle ty problémy, ten klasické, jsou svým způsobem uzavřené v tom n. To znamená, já jak jednou určím n, nebo já řeknu, co je omega n, tak to řešení vlastně mezi sebou v tom řešení komunikují nebo se navzájem ovlivňují pouze členy se stejným n. Jsou to členy a, alfa a nějaké konkrétní n. Tak, s tímhle předpokladem, který jsme teď zjistili, že víceméně se zdá být rozumný, alespoň pro potenciál, který jsme vyšetřovali. S tímhletím předpokladem my teď půjdeme do nějaké formulace, ve které se budeme snažit najít obdobná řešení pro ten kvantový problém. A v tom kvantovém problému musí se vyskytovat nikoli takováhle frekvence alfa omega n, ale musí se tam vyskytovat obecná frekvence, která je funkcí jak nějakého n, tak alfa. No, my už jsme tyhle ty výrazy, my už jsme tenhle ten výraz nebo tenhle ten výraz pro frekvenci viděli jako jakousi limitu, předpokládanou klasickou limitu naší budoucí kvantové teorie. Pojďme se tedy vrátit zpátky k našemu článku Heisenbergovu a podíváme se na to, jaká je odpověď na formulaci tohoto stejného problému na kvantové úrovni, pokud víme, že se frekvence, kvantové frekvence chovají trochu jinak než tyhle ty odpovídající jim frekvence klasické.